Čau, Keteno. Jsem se zapomněla převlíknout, jsem se běžela převlíknout, abyste mě poznali, že bez mého oranžového župánku jsem špatně identifikovatelná. Ah, tak co, jak se máte? Tak už jste slyšeli novinku včerejší největší. Už jste slyšeli včera? Verunka už ji slyšela. No, bazárek se nám hroutí, děvčata. Mia Bell bude pracovat. Bazárek by toho asi nezvládla. Hlavně to asi by nepotřebovala. To je zákon přitažlivosti, holky. To je jako, když ženská nemůže otěhotnět a přitom jako zdravotní nic není, jo? Pak si adoptuje mimino, tak okamžitě vytvoří tu vibraci toho mimina a okamžitě většinou otěhotní. To bych řekla, že tak 99,9% případů. Klasika. A u Mia Bellky to bylo tak, že hledala nějakou dobrou práci a furt nic nebylo. A tak mě začala pomáhat s bazárkem a v tu ránu našla super práci. No. Takže někdy je ten zákon přitažlivosti na prd, ne, jako pro některé ze zúčastněných. A tak to je super, bude mít dobrou práci. To je dneska vzácnost. No a já, noblesa aura, stejně tě poznám, nemysli si. Nikomu to nezatajíš, kdo jsi. To je zrovna, jak se někdy přihlašujete z jiných účtů. A některé z vás stejně poznám. Co si jako myslíte? Já vás poznám. No, takže já už jsem to říkala včera na bazárku. Vy, kdo tam nejste, no tak máte smůlu, no. Ale, takže jako já to teď... Mia Bellka si musí uzavřít vlastně to, co tam má rozdělanýho, aby v tom měla jako pořádek, že ona je velmi pořádná. Má na to krásný systém, takže si to nějak uzavře s náma. No a já začnu jakoby na novo. Takže jsem přemýšlela i, že vymažu úplně všechno, co tam je a začnu prostě fakt jako od nuly. Že některé věci možná uvidíte jako znova, které se třeba neprodaly. Ale prostě to se nedá nic dělat. A no hlavně já vůbec nevím, jak to jako budu dělat, protože já že jako nemám čas se tomu nějak úplně věnovat, nebo já tomu věnuju strašně moc času tomu stylování a tak a ještě potom ta administrativa, takže to musím nějak jako vymyslet. Takže jsem to jako vymyslela, že to nahážu všechno do kontejneru a pošlu to Šímně, která to stejně skupuje ve velkým a vy budete mít smůlu a já budu mít klid. Tak to je jedna varianta. Druhá varianta, že to prostě budu dělat pomalu svým tempem. A bude to. No, třetí varianta mě žádná zatím jako nenapadá. Tak, dneska jsem nějaká úplně unavená, nevím z čeho. Z čeho bych mohla být unavená, nemám ponětí. Asi možná tak, aha, já už vím. Protože jak teď ten bazárek dělám a vlastně včera mi Abel přivezla ty věci nějaký a tady je to holky tak rozhrabaný. Já mám ráda, když je jako všechno jako hezky srovnaný, uklizený a teprve potom moje mysl může jako pracovat na dalších jako záležitostech. A teď je to tady prostě fakt. Prostě kam se podívám, tam jsou hadry, tam se třeba podívám, tam jsou boty, tamhle o kus dál je hromada hadru, tamhle je hromada jiných hadru. Takže já asi dneska vůbec, jo, dneska nemám vůbec čas. Teďko jsem si říkala, že, protože jsem si oblíknul, že já udělám nějaký styling, to už dlouho jsme neměli jako jenom takový ten můj šatnovej, ne bazárkovej, že udělám nějaký styling. A pak se vrhnu na svůj život. A zítra, holky, že bych od rána, já prostě tady fakt musím uklidit. Pravděpodobně budu muset udělat nějaké nábytkové přesuny, jsem si tak jako to v hlavě sumírovala, abych
a prostě neměla furt všude jako hadry a taky hlavně, kdo máte v bazárku jako krabice, tak já teda jako asi krabice proměním na nějaké pytle, že prostě bude mít každý nějaký, udělám si 10 věšáků, povolím 10 vipek. To jsou takový ty, co jako to. Mám se uzavřít asi bazárek veřejnosti. Nebo co? A protože vůbec nevím, kam to dám. Bože Mario. No, takže to musím nějak takhle jako udělat. Já tady nechci, jako, že aby jsme tady všude váleli jako krabice a takový. To úplně jako nechci. Nebo nějak organizovaně se mi tady musí válet, no. No a no, hlavně musím nějaký systém teda jako úplně vymyslet. To si to tak jako v hlavě přehrávám sem tam. Jednoduchý by to bylo, kdybych to udělala, to je jediný takový nejjednodušší, co mě napadlo. Kdybych to udělala prostě, že vždycky vám řeknu, 7 večer prodávám. A vy byste tam všechny jako naskákali a hned byste jako psali, to beru, a já bych jako viděla, a Petra, šup, krabice, šup, krabice. Že bych to jako dělala přímo při tom. To mi přijde jako nejlepší, ale tak to je zase jako, že jo. I pro vás, jako že i pro mě, jako abych to stanovila, tak bude to tady ten den v 7 hodin. Takhle zase mám takový klid, že si to tam dávám, kdy chci a jak chci. No, musím to nějak vymyslet. Musím to nějak vymyslet. Nebo to prostě pošlu někomu tím kontejnerem všechno a bude to. Stejně jsem to tak jako původně zamýšlela. Že prostě dám inzerát. A prodám to celý najednou. Tu moji hadrárnu. Já nevím, co furt jsem takový sisal, že furt něco nakupuju. Ještě, že ten Genesis e-shop je takový debilní, že jsem nás minule něco nekoupila. No tak co, děvčata, jak se máte? To je co, -2. Venku všecko zmrzlý. Byla jsem v nějaký skupině na Facebooku, jakože zahrádka naše hobby. A včera tam byl nějaký dotaz. Tak co, holky, vy jste dali ven můj škáty? A tak tam všichni psali, tak já jsem napsala. Už jsem je dala ven. Ne, už máte. Už, jak to bylo? Jo, už jste, no, jako jestli už jste měli venku mu škáty nebo něco, já jsem napsala. Měla jsem, už nemám. Zmrzli. No, já se s tím tady frcám, celou zimu se o to starám. Dala jsem to ven, jak bylo už jako, že bude teda jako jaro, tak jsem to dala ven. Tak mi to zmrzlo. Tak je to na vyhození. Říkám, no, že se na to nevysedu. Příští rok to vyhodím rovnou a koupím si jiný. A všude píšou, že to je strašně drahý, ten muškát stojí asi 50 korun. Nebo to není ono? Oni to jednou nazvou muškát, po druhý to nazvou pelargonie. Mám já vědět, kurňa, je to muškát nebo je to pelargonie? Ježišmarja, kolik to má men? Tak je tam jde jedno. A je to, ale měla pocit, že to stojí asi 55 korun. Všichni píšou, že to je strašně drahý, kolik to stojí peněz, tak já nevím. Buď já kupuju něco jiného teda. Jako minule, to jsem vám říkala, jak ta Vietnamka tam měla ty, a já říkám, jsou to petunie? A ona, jo, a já říkám, fakt, mně přijde takový trošku nějak jiný, jakože jako kdyby vypadaly nějak jinak, mě to furt připravovalo. Ne, petunie, petunie. A oni byli takový jako povadlí a já jsem si říkala, to je divný, no tak je to rok, už jsem to dlouho neviděla, tak asi jo. Tak jasně, že to byly pacešky, že jo? A to nevadí, hlavně, že tam něco roste. Pacešky jsou taky hezký. A i mi bylo divný, že to má takový barvy, jsem říkala, nikdy jsem neviděla takovýhle barvy u těch petuní. No, tak Petruško, včera jsem vás tady jako scháněla, protože teda jako na váš popud jsem se šla teda podívat na ten Instagram tý Petry Lovely, jak žije jako tím obyčejným životem na vesnici. Tak jsem se musela jako smát, jo. Sorry, Peťo, ale ten Instagram, to je Staffordské paničky na Instagramu. Úplně to samý, tam nic přirozeného není. Tam je všechno
perfektní, vystylovaný s hollywoodským úsměvem. Jediný, co je takový, jako co tam připomíná realitu, že to je asi nějaký jako přítel nebo manžel, bo je tam nějaký jako chlap. A ten je takovej jako obtloustlej. No, tak to je asi jediný, co mi tam přišlo jako reálný, že není vyfotošopovanej náhubenýho, nebo upravený, ale jinak jako... A kočka. Kočka tak, ale ta je furt taky udělaná, tak jakože nafocená hezky a to, tak mě to nepřišlo moc jako, jako ukázka úplně normálního, obyčejního života. Já jsem právě myslela, že tam budou nějaký útržky jako... jako z nějakého takového jako no. A jako máte u mě. Babička bez make-upu. Tak ne, anebo, a tak jsem hledala, jo, tak jsem vlastně hledala, Peťo, tak jsem hledala ještě manžel, no manžel. No tak ten jediný tam jako takový oplácaný vypadá jako, že reálnej. A jinak tam všechno furt vypadá jak z Instagramu, no. Jak to vždycky dělají někdy takový ty fotky. Instagram a realita. Na Instagramu je 16 kilo botoxu a make-up a řasy až na, do třetího patra a realita, tyjo. Úplně nic jiného. No já jsem se těšila, že tam uvidím prostě něco, nějaký holiny a špinavý něco a tak a nic. Tak jo, tak jsem hledala pod tím jménem, říkám, tak to bude furt tenhle Instagram, tak ještě bude mít nějaký ten normální. Tak jsem tam jako hledala nějaký ten normální, nenašla jsem žádný normální, tak jsem říkala, tak tohle asi jako je teda ten normální život. No. Takže tak, tak jsem vám to chtěla včera říct, jestli tady zrovna včera nebyla. A já vás poznám hlavně podle téhle fotky bílý. Takový. Nikdo se mnou nemluví, dobře, nemluvte. Tak já budu taky potichu. Dík, co furt tady. Jo, to jsem vám chtěla taky říct, jo. Protože vlastně já každý rok, když dělám novoroční projev prezidentky z Indonéské republiky, tak si dávám na ten rok nějaký slovo, jo. No a tak včera jsem si uvědomila. Jako, protože jsem furt říkala, ježiš, mě tak chybí jako ticho, já tak potřebuji zase nějaký jako ticho a tak. A včera jsem si uvědomila, že moje slovo pro rok 2021 bylo ticho. A tak jsem si uvědomila, že za rok 2021 jsem teda namluvila snad 10 000krát víc textu, než jindy, jak si tady s váma furt povídám. A furt si povídám, a furt si povídám, a pak si jdu povídat ještě do šatny. A pak si jdu povídat ještě moudra nějaký mezi nebem a zemí. Že jako, kde to moje ticho jako vlastně je, no tak já budu muset být trošku ticho. Takže si tady takhle uděláme takovou tichou koupelnu. Já budu u toho mručet ty... Vy zavřete oči a já vás budu hypnotizovat. Jste úžasná. Jste v pohodě. Vaše tělo je uvolněné. Jste krásně relaxovaná a v pohodě. Vaše mysl je klidná a ukázněná. Soustředěná pracovat na vašich cílech. Cokoliv si v životě vysníte, budete tomu věnovat vaši mentální energii. Vypracujete si plán. Postup. Všechno se vám v životě splní. Je to jenom o tom, jak organizovaná, uvolněná, relaxovaná a připravená je vaše mysl. Vaše mysl s každým mým slovem uklidňuje, sklidňuje, a otvírá se možnostem, které může pro vás zpracovat a jak vás může dovést k vašemu cíli. Vaše mysl je jasná, připravená,
pracovat na vašich cílech. Asi takhle nějak by to probíhalo. Ale vás se moc dobře poslouchá. Neusnuli jste tam ještě? Takhle já vás budu každý ráno hypnotizovat. To je hezký, že? A to se lidi bojí hypnozy. Oh, bože, se jí vždycky bojí na kurzu a pak když jim jako předvedu, co to je a jak to má vypadat a jako jak je to příjemný, tak je, Cindy, ještě, jste hezký, aby tě ještě, a se toho bála. Jo, to vám musím prozradit, jo. Včera jsem Mijabel trošku jako pod výhruškou skoro fyzického násilí donutila vylejst na mýho Joyčka. Haha, já se bojí totiž koní. A dělej, prostě neděj za korku. Že tam byla její holčička malá, ta si tam jako vylezla, začala hned ječet. Já říkám, no takhle ale nesmíš ječet. Yeah! Tak začala ječet. Říkám, no nemůžeš takhle ječet. Říkám, ježišmarja, tady zaječí, ten kuň se vyděsí. Chudák, na to jsme nikdo nebyl asi připravený. A ona jenom se dělává. Já říkám, pohodě, seď hezky, tak. Tak se pak vozila, tak slezla, říkám, Mijabel, teď ty dělej. A Mijabel, no jo, se bojím. Já říkám, ježiš, nedělej před tím dítětem za korku. Holky, tohle nikdy nedělejte před dítětem. Protože pokud jako nechcete, aby to vaše dítě bylo jako, protože to se samozřejmě všechno naučí od vás. Jo, to je automatický. Tak musíte se prostě překonat a jako v klidu. No jasně, to já ráda vyzkouším něco novýho. A to dítě si řekne, a maminka ráda zkouší něco novýho. Tak to já chci být taky jako ona. A taky jako by se naučí se jako nebát. To je důležitý. Věřte mi, já se tím živím. Jo, prostě proto to dítě, pro něj jste jako Bůh. A co děláte vy, tak to je správný. Ono nemá šanci jako poznat, jestli jo nebo ne. Takže jako nedělejte takový, děláte moje mama, tak prostě snažte se jako chovat se tak, jak byste chtěli, aby se za 10-20 let později to vaše dítě chovalo. Jestli chcete, aby v životě bylo odvážný, aby mělo jako radost a chtělo zkoušet nové věci a naučilo se, že prostě ano, občas z něčeho spadneme, to je normální, prostě se sebereme a lezeme dál. Jo, tak to prostě musíte jako takhle dělat. Já jsem totiž zkušená matka, to víte, já mám 7 koček, 2 koně, už jsem odchovala tolik dětí, psích, kočičích, zvířecích, netopíra, myši, vrabce, všecko možný. Takže já jako jsem expert na mateřství. Ne, ale tohle mi se vážně, to tak prostě je, no. Takhle si klidně dítě i sociální fobie, halíte, jaký jsem si dneska udělala jako pěkný stín, já vám to potom teda jako ukážu. Až jsem se sama překvapila. To není úplně marný. Potom vám to ukážu. Ach jo. Jsem nad tím přemýšlela, že tady kolikrát jako mně přijde, že dělám víc terapie, že to má být jako o make-upu a někdy si říkám, že tady vlastně tak jako semelu a vyprávím mám zážitky ze svého života, že bychom to možná mohli jako potom sepsat. Evo, čím se jako, Petra má asi 10 tady úplně ujetých smajlíků, válících se smíky a Eva 3, to jako, co vás tak jako pobavilo? To bylo vážně myšlený, to není jako vtip, to je fakt, jako takhle opravdu musíte, jako pokud nechcete mít doma nějakýho, prostě sráče. Ale s tím souhlasím, děti jsou naše zrcadla. No, nevím, ale jako... Prostě většinu věcí skopíruje od vás. Ježíš, to bych vám mohla vyprávět tu historku. Dětičky, ty jo, to jsou elementy. Jsem učila japonštinu, ne? Od 1. do 9. třídy. Tak jako samozřejmě, že to, co vy doma řešíte, o čem vy doma mluvíte, tak jako to jako paní učitelka to má prostě. Jako kdyby u vás měla takovou tu kamerku a poslouchala si vás po večerech, tak to vyjde úplně na stejno, že ty děti všechno vyblejou. A buď to vyblejou jako natvrdo, anebo to vyblejou tak, že vlastně to, co vy říkáte doma, oni jsou jako papoušek a oni to je pondělí, bavíte nás. A oni to prostě jako papouškujou. Ano, tak to vám musí. A tohle jako přišli a paní učitelka, kolik peněz vydělává váš manžel? Říkám, a kdo to chce vidět? Maminka nebo tatínek? Já říkám, žádný můj manžel nevydělává, já ani nevím, jestli něco vydělává. Jsem vám to včera vysvětlovala, já jsem na ty hloupý Honzy, teda on není jako hloupý, on je velmi inteligentní.
Ale já nejsem na ty milionáře, já jsem na ty, co vylezli z té popelnice, na ty harlejáře. Takže jako můj manžel se ho pozná k mě asi 20 tisíc dolarů dluh. No to jsem říkal, no tak to teda jako, to se musí okamžitě eliminovat. Takže jsem to okamžitě eliminovala a splácel to mě. Jako ne, že bych mu to jako zacálovala. To ne. Když si to nadělal, dluhy se nedělá. Když si to nadělal, se musí zaplatit. Ale to mě jako překvapuje. A teď jsem zase přeskočila, nevím z čeho. Jo, tak jako děti a to. Ale to bylo jako dobrý, jo. A pak přijdu, přestávka, jo. Přijdu. A oni, paní Čelková, podívejte se, co máme. A já, co pak máte děti? Oni měli vytacit, jo. A já, no, a oni se takhle nasypali normálně na lavici, takhle, vysypali si trošku toho vitacitu, vytáhli kartu, normálně fakt, udělali takhle, a teď jenom, a já říkám, tyhle, co z toho bude, vytáhli brčka, a teď já úplně jenom, Ježíši Maria. A teď ale dali si brčko jako do pusy, teda udělali, a já, no, a co to je, a oni, no, paní Želko, to máme kokain, a já jenom, ty vole, první třída jako, pančelko, to máme kokain, no jo, no děti, pořádku, vidím, že už se ve světě orientujete výborně, není moc, co bych vás ještě já mohla naučit, ty vole, prvňáci mají kokain, no tak to je hustý. No jakože jo, osmá třída, já si pamatuju, že nám bylo 16 ve třetíku na gymplu, jak jsme strašně jako řešili jako, že jsem jako šepana, nejsi pana, a jestli jako už, a ještě ne, Ježiši Maria, tohle. Tak osmá třída jako, něco jsme tam jako nabrnkli. Já nevím, něco takového jako, co se týká sexuálního života nebo něco. A odpověď byla, to je dobrý, já používám antikoncepci a já. Jako preventivně, nebo jako v jakém smyslu? Osmá třída, pohoda, vánek. Já říkám, ty vole, já jsem fakt nějaká zastydlá asi, nebo co. Nebo jsem byla zastydlá, nebo je jiná doba, že jo, tak to je jasný. Všecko je rychlejší. Takže jako, abyste si jako nedělali nějaký iluze, jo. Tak to teda si jako nedělejte. Minuta ticha na... Minuta ticha na konturovací tušku. Budeme to dělat tak, vy si vždycky zvolíte zemi a pokud jsem v ní byla, tak vám budu vyprávět zážitky, které jsem tam zažila, to bude dobrý. Aspoň nebudeme mít v té koupelně jako... Tak dneska jsme udělali hypnozu, naučila jsem vás, co máte dělat s dětma, vyprávěla jsem vám zážitky, jako... Je to, ještě vám řeknu, minule přijelo Tesco, ne? Takový frajer, tyjo, kři nějaký kožnou bundu, kérky, tyjo, řetězy a tak. A to už jsem vám, myslím, říkala, ne? Ať mi tady vyložil ten nákup a říká, je, vy jste podobná jedný paní učitelce. A já říkám, jo, jaký? A on... No, učila mě japonštinu. A já, aha, a to jsem asi já. No, to byl nějaký ten pátá nebo čtvrtá nebo teda třída. A najednou takový ranař, tyjo, mi tady vozí nákupy. A no, když jste nám dělala to sumo, my jsme byli ty zápasníci sumo. A já říkám, tyjo, tak to je masakr. Brý, vy jste podobná jiný paní, mojí paní učitelce. Ježišmarja, jaký. Tak, říká někdo něco? Martina se směje a ještě si zakrývá oči. Jo, pondělí je vlastně, no jo, vy máte pondělí, že jo? Mně to je jako jedno, že jo, ale... Jo, vlastně já mám ráda pondělí, protože... Celá vesnice konečně se odjela do práce, jak je tady ticho a klid, protože jakmile je víkend, tak oni hned ráno vytáhnou sekačky a všelijaký nástroj a přístroj a začnou všechno možný tady dělat. Já vždycky říkám, že zase víkend. Asi bych měl utíct do Prahy. Tam je o víkendu ticho, protože všichni Pražáci odjedou na víkend tahat ty sekačky. To je takový hezký paradox, jako dělat to obráceně. Jako se jezdí na víkend na chalupu, tak já jezdím na víkend do velkoměsta, protože je prázdné, tiché. V 10 ráno po Praze nikdo, protože po pátku všichni vyspávají. No teď asi ne. Teď je možný, že tam chodí i lidi ráno v 10, protože nemají kde pařit. Ale jinak takhle funguje Praha.
No, děvčata, já jsem dneska teda růžová, jak brzky. Moc růžová, pravda ne. No, tady je takový binec. To je hrozný. Já už se tak těším jako na úterý. To je hezký, je to, co vám říká, že mám ráda ten velký bordel, že se pak jako strašně těším, až ho jako uklidím. Ale teda v úterý to bude asi... To mám pocit, že jako na nic jiného času teda jako nezbyde. Tak, podívejte se na to, jo. Já nevím, jestli to teda jako vidíte. Píše někdo něco? Ne, ještě Alice nějaká se nám přidá. Ahoj Alice, Dara, dobrý den. Děvčata, kdo jste tady novej? Asi nikdo, tak já vás tady zdravím. V mé koupelně tady to takhle probíhá každý den, takovýhle sánce. Jo, a teďko mě Mijabel říká, že jako půjdete do práce a já říkám, no tak jako ve finále já si tam v té koupelně opravdu budu povídat sama se sebou, jo, nebo jako co? No to mi tedy jako řekněte, jak to jako bude. Tak, vidíte to, to oko. A to je zase tady nějaký divný světlo, nebo já nevím, co já s tím mobilem. V koupelně skoro žádný světlo nemám. Jo, tam je úplně prostě nějaká ještě snad taková ta předpotopní žlutá žárovka, jako ty fakt ještě stoletý, jako normální žárovky. A přijde mi, že tam vidím. A tady jako pere sluníčko. A přijde mi teda, že nevidím nic. No ale jako musím vám říct, že tady už si pod okou jsem si dneska dala i concealer. No vypadá to, že opravdu asi si, já nevím, asi si budu muset nějakým sprejem stříkat, nějakým normálně jako, nebo natírat. Jo, včera jsem viděla na Instagramu nějaký jako make-up, jo, že fakt takhle jenom úplně malinko, takhle si to dali, úplně všechno to zakrylo. Nastříkali na tu vodu, ona takhle stekla, jak jsem si říkala, tak to já bych potřebovala nutně. Akorát si říkám jako, ale jako přežiju to vůbec? Co, aby to ukázali, až si to někdo po 10-12 hodinách jako sundá, by mě zajímalo. Tak děvčata, já to típnu, půjdu do šatny, obléknu se nějakým způsobem. Ježišimaria. No, ale jako víte, co jsem chtěla, teď jsem se dívala včera na jednu 80-letou babičku na YouTube a říkám, co, to mám ještě 30 let tady v té koupelně, ještě budu. To normálně, si to představte, to bude, vy máte nějaký ty ordinace nebo růžové zahrady nebo ulice nebo na co se to tam máma dívá. No něco z toho, bude to ulice, nebo ordinace, nebo toaleta, nebo vesnice, nebo já nevím. A několik desítek let to trvá. Tak to se připravte jako na moji reality show. To, jako teď už jsem se na to zvykla, to už mě nějak tak nezbavíte. No vod se nám přidal, nebo přidala. No tam není fotka, tak to jako hned vyhodíme. Martina se taky směje. Tak holky, už to říkám po třetí, že to už štípnu. Tak čau.